Tak jsem tady asi po týdnu. Myslel jsem si, že hned ještě ten den nebo druhý den pojedu tu další trasu, že to opravím. A jak si se to protáhlo a skončilo to tak, že jsem musel kompletní prostředí udělat znova. A jiným způsobem trošku. Zároveň jsem musel reimportnout i tady to centrum, kde už jsem to měl vyčištěný od těch kazů a vyčistit to znova. Hrůza. Dělat znova práci, kterou člověk už jednou udělal, to je to nejhorší. No ale snad se to všechno zadařilo. A pak, když jsem chtěl tu hru spustit, nebo respektive buildnout, aby šla normálně spustit, a nemusel jsem ji spouštět v editoru, no tak to hodilo neznámou chybu. To je úplně to nejlepší, co to může udělat, když to hodí nějakou neznámou chybu a nejde prostě zjistit, čím to vlastně je. No to jsem řešil asi 2 dny nebo 3 dny. Až jsem přišel na to, protože oni mi v jednu chvíli asi 4x vypli proud, tak už mám záložní zdroj, respektive novou baterii do něj, protože já jsem ho měl, ale neměl jsem baterii. A asi se tam poškodili nějaký soubory, teda určitě, protože jsem je musel reimportnout zase. Ale ještě se tam poškodili nějaký soubory tak, asi, že to nebylo poznat a prostě to padalo na téhle chybě. Akorát, že ta chyba se objevila asi tak po půl hodině, co se to buildilo. A po každý na jiném souboru. Takže vůbec člověk neví co. A nakonec jsem to vyřešil tak, že jsem, protože to padalo aspoň tady v tom centru, na těch souborech z tohohle centra. Takže ty soubory z toho centra, z toho prostředí jsem vzal a dal jsem je do jiné složky. A pak byl klid. Už to šlo. Hrůza, včera do 2 do rána jsem to řešil a nevyřešil. Strašně. Takže teďka už to snad funguje. A ta chybějící kolize, jak jsem tam v Habarticích spadnul dolů, tak to bylo něčím jiným. To bylo tím, že jsem ji tam prostě neudělal, jsem na to zapomněl. Protože tady člověk... No, já bych mohl možná ušet. Tady člověk v tom Unreal Engineu, tam líkuje všechno možný. Takže tam člověk, když chce importovat třeba ty kolize, tak je importuje třeba po 100, pak to udělá znova a ta paměť se nevrací tolik, až najednou dochází paměť, tak musí vypnout celý engine, spustit ho znova. No a já, když jsem ho spustil znova, už jsem byl z toho tak zblblej, jsem si říkal, sakra, co jsem to chtěl. Jsem chtěl pokračovat v nastavování těch kolizí, ale neudělal jsem to. A místo toho jsem buildnul hru a začal hrát. No tak proto jsem tam propadl, protože to tam vůbec nebylo nastavené. Ještě se to tam musí dělat po jednom souboru, ručně. 1000 souborů se musí nastavovat. To nejde udělat automaticky ani na jednu. Ne, musí se jeden odevřít, nastavit, uložit, druhý a takhle do zblbnutí. Strašný. Ale už by to snad všechno mělo být. A teď ještě já tady vidím, že je tady nějaký motion blur. To tam nemá být, to má být vypnutý. Jak to, že tam je? To protože tady ten motion blur si neumí poradit s věcma, který se točejí do kola. Jako kola. No to nevypadá, že to zase ten motion blur je na těch kolech. No tak já nevím, co to zase je. Ale když se takhle otáčím kamerou, tak to tam dělá takový čmouhy. Teď je tam teda nevidím. Nebo mi to dělá monitor. No teď to tam vidím. Takový duchy. Dělá to i ve streamu. Dělá? No nevím, co to je. Každopádně ten motion blur by to neměl být. A ještě jedna věc. Jsem si všiml, že v těch videích, protože já jsem na ně ještě nekoukal, ale jen tak jsem mrknul a že chvílema to tam docela cukalo. Ale to cukalo jenom v tom videu. Tady jak to hraju, tak jsem to měl normálně plynulý. Takže zatím řešení jsem udělal takový, že jsem snížil rozlišení na HD video, není to Full HD. To se mi moc nechtělo, protože teďka to mám takový malý. Ale zatím to tak nechám. A mělo by to být už ve videu plynulý. Protože v tom OBSku jsem to viděl taky celkem plynulý, já jsem tam moc nekoukal. Ale ve finálním videu to potom bylo cukatý místama úplně hrozně, hlavně když se koukalo zvenku. To se mi stalo třeba u hry Sleeping Dogs, tam taky. V OBSku to vypadalo v pohodě plynule jako tady, když to hraju. A pak, když jsem si pustil to video, tak to bylo hrozně cukatý. No tady jsem vyčistil ty hrboly, ale přesto tady nějaký hrbol zůstal. Takhle jsem se o něj přirazil. A přitom tady nic nevidím. Čekaj, já bych sem kouknout nějak
jestli to tady půjde, protože to je dev show collision. No, prdlajs. Nic nevidím. Ukazuje to nějaký kolize? Čím to nefunguje? Že by to nefungovalo. Proč? Jo, ono to má být jenom takhle, ne? Aha. Teď. Tak, je tady nějaký hrbol. Tady žádný hrbol nevidím. A tady nevidím vůbec nic. Krz ten point cloud. Bych ho potřeboval nějak odstranit. To bych ještě mohl udělat takhle. Nastavení a dát tady třeba 5 bodů místo 5 milionů, aby se zobrazilo maximálně. Já sakra, teď nevidím vůbec nic. A já nevidím ani tu kolizi. No, to asi ty složitý kolize neukazuje, sakra. Tak ty vypnu úplně, no nic, no tak já nevím, musím se podívat potom v editoru. Proč je tady ten hrbol, který tady vlastně není? A to na něj můžu zkusit šlápnout. Tady. Tady je nějaký hrbol. Teď na něm stojím. Kde to je tady za značkou? 1, 2, 3. Třetí tenhle ten blok za touhle značkou. Tam je nějaký hrbol. To musím vyřešit, protože se tady o to přerážím. Tak. Takže my můžeme jet konečně do toho. Do Benešova. Jestli tady ujedu 5 metrů a zase někam propadnu, tak už se z toho opravdu zblázním. Jsem tam chtěl už konečně dojet. Několikrát jsem to vyčistil. Tak jsem zjistil právě ty problémy a musel jsem to celý přestavět. Přitom ono to teďka vypadá úplně stejně, jako to bylo, ale interně to je jinak. No. Taky jsem tam konečně narazil na ty chyby desetinní čárky, když byl level daleko. To bylo přesně vidět na tom posledním videu, na konci, jak jsem tam našel tu mezeru v zemi. Tak to nebylo tím, že bych to tam blbě dal. To jsem dal dobře, ale pak stačí třeba jenom uložit ten level a on takhle metr odskočí pryč a nikdo vám neřekne proč. A je to proto, že je hrozně moc daleko od svého středu. Takže to jsem musel zjistit všechno, jak se má dělat. Musel jsem na to přijít a snad jsem na to teda přišel. Takže dobrý. Tak a nedávno před 2 dny jsem jel právě tudy a tady jsem, zrovna jsem se koukal, jak rychle jsem jel, jakou rychlostí, a že jsem jel 40, protože tam byl nějaký provoz. Schválně zkusím jet 40, jestli to jako vypadá nějak tak podobně. Zdá se, že asi ono. Jo, taky hraju normálně už na tom, na gamepadu, což je taky zajímavá věc. Protože minule, když jsem tam měl ten kabel kraťonky, tak vlastně musím jít jak slimák. Tak to byl kabel od 4K kamery, jak jsem si říkal, že nebude žádný problém. A byl problém, vůbec to nefungovalo. Vůbec to nenašlo ten gamepad z PlayStationa. Tak teďka jsem našel ještě nějaký jiný, úplně starý, takový slaboučký kabílek, delší, šmejcký nějaký. A s tím to normálně funguje. Takže v pohodě si hraju takhle, jako už normální člověk, už neochrnu na ruku. A mikrofon mám taky krásně před sebou, taky už jsem si koupil kabel, který stál 100. Oni jsou teda i levnější, třeba za 30 korun. Jo, hele, podíváme se sem nahoru, já jsem tam totiž vyčistil ještě pár věcí, když už jsem byl v tom. Ale ty levní kabely stojí za prd. Tady zrovna jeden mám vedle. Dlouhý asi 2 metry a mohl bych klidně ukázat, jak vypadá. To vám ukážu, nějaká sranda. Ten jsem si zapojil audio kabel, jo. Abych si mohl zapojit do zesilovače MP3 přehrávač. Takže jsem ho tam zapojil asi tak 4x. A ono to teda nezaostří, ale když se podíváte i takhle z dálky, tak tady je odloupnutý to železo, ten plech. Takže když to tam teďka zapojím, tak si musím takhle kroutit, tak chrastí to v tom, aby hráli oba kanály a prostě humus. Takže to jsou ty audiokabely, třeba ty cínče, ty jsou taky hrozný šmejt, takže nemá smysl kupovat levný. Takže jsem koupil tenhle, oni teda stejně ani jiný neměli.
A myslím si aspoň, že to bude dobrý, aspoň mám ten pocit, no, když jsem za to vyplás stovku. Takže já pojedu tady nahoru, já jsem vyčistil tu překážku u Alberta. Tady ještě jsem to všude nečistil, jenom u Alberta, abych se tam konečně mohl podívat, jak to tam vypadá. A u té benzínky, jak to tam bylo úplně zadělané. Takže se podívám, jak jsem to zvládl, jestli se teď někde propadnu, já nechci, já chci aspoň chvíli jet. Trošku přidám. Tak, tady už jsem tu. Taky jsem si trochu snížil citlivost toho ovladače, toho zatáčení, rozhlížení do stran. Protože to bylo moc rychlý. Tak tady byl ten bordel. A tady už jsem to neviděl. Jsou nějaký lidi. Kusy lidí. No a tady je to takový blbý. Protože... Tohle je parkoviště jenom pro ten Albert. Je tady narváno, blbě se z toho vyjíždí. Takhle, když tady zaparkuju a pak chci vyjet, tak se tady... No blbě se z toho prostě vyjíždí. A... Ale to by nebyl ten problém, kdyby tady neparkovali lidi, kteří vůbec do toho krámu nejdou. Protože jak byl covid a byl zavřený ten supermarket. Nebo... Hypermarket, supermarket, nevím, jaký je v tom rozdíl. No prostě tamhle ta budova. Tak tady nebyli žádní zákazníci a to parkoviště bylo stejně z poloviny plný. No a pak, když sem člověk jede nakoupit, jakože nejezdím, tak pak nemá kam zaparkovat. Mhm. A proč se tady to nenačítá? To už je malý rozlišení, malý sken, to se mi nezdá. To ale bude tím, že já tady mám nastaveno tu jenom těch 5 milionů bodů. No. Abych potřeboval víc, ale nemůžu to riskovat. Aby mi to nespadlo, dokud to není opravený. Ta chyba v tom pluginu. Takže tady můžu veselé nakoupit. Já si nemůžu veselé. No, jen co jsem o tom mluvil, no samozřejmě spadlo to na tu chybu. No, takže to musím spustit znova. A moc se tam nevochomejtat. A zajedu se ještě podívat na tu benzínku. No asi bude lepší, když nebudu vylejzat v zastavěných prostředích, kterých tam moc není teda. Tak já to střihnu tudy dolů, ať se projedu jinudy trošku. No nemusel jsem to brát úplně tady dolem. Jinak je zajímavý, že nároky na grafickou kartu, to má velký. A já mám taky slabou grafiku, protože mám jenom 1050. A ta jede na 100%. A procesor, když jsem měl na Full HD, tak ten jel ještě na míň než na teď. Teď jede na 30% jenom. Takže to chce pořádnou grafiku. Aspoň tady na ten typ prostředí. No. Tady bych to mohl střínout přes tohle, kam nikdy nepojedu, protože tady mají závoru, ale tady má kolizi, ano. Takže se můžu vlítnout. Nějaký nový parkoviště, tady byla vždycky takový hub, ale voraniště, že se tam nedalo vjet. Tak já to vemu ještě tudy, ať je to zajímavé. Ne, tudy to nevemu. Tady parkoviště, tady jsem taky nikdy nebyl. No, tak to tady prokouknu. Aha. A tady zrovna někdo vykládá něco. Ještě mi nefungují zrcátka, takže nevím, kam soukám. Takže já to vemu. Tady jsem chtěl nahoru a teď doprava někde. Tady. Ano. Tak. Taky jsem vypnul ty AIčka, chodce a auta, protože jak to bylo daleko, ten level se mi posunul až za tu... daleko od středu, takže se tam rozhodily všechny pozice, všechno se to rozpadlo. Což mimochodem, tahle ta chyba byla i v Minecraftu dřív, když se šlo úplně hodně daleko, tak se začalo klepat celý prostředí. A kolize byly úplně kousek jinde, než kde měly být.
tak teďka, když už tam můžu dojet, tak já tam nedojedu. No, je to možný. Když jsem skončil takhle blbě, já jsem tady do něčeho drcnul. Já bych chtěl nějaký naviják. Abych se otočil zpátky na kola. No teďka bych někde páchal sebevraždu, jenže to musím pěšky. Tady to bude blíž. Počkat, nenajdu tady někde nějakou džovuru? Asi ne. A co tady? Nebude tady někde džovura? Tady by mohla být. A to mě to tam nepustí. Puste mě tam, já si chci spáchat sebevraždu. Tak tady. Jo. No, padej. Ježíš, já nepropadnu. Tady naschvál nebude díra nikde. No, hurá. Tak a teď, jak se tam objevím, tak to se spadne. Ne jo. No, spadlo, no, já už jsem se chtěl divit. No, tak jako zatím mi to nevadí, no. Ale jestli ta nová verze, respektive... No, nová verze toho pluginu. To už není moc nová verze, co to bude, no, ale... Jestli nepomůže, tak to bude zlý. A tam to jdu. Tě mám připravený auto tady. Ježiši Maria, no tak já už se ani nepřiblížím k tomu autu. No taky člověk, kdyby aspoň věděl, proč to padá, že jo. Tady to sice napíše nějakou chybu v nějakém souboru. A už to reportoval někdo i u něčeho jiného. Takže on to možná nebude chyba úplně toho pluginu. Tak já musím rychle pryč. Žádný blbnutí. Jenže spolehat se na to, že to v Epiku někdo opraví. Já jsem tam poslal teda report, detailní, hotový projekt, zdrojový projekt, video. Popsal jsem to, screenshot jsem tam poslal. Doteď se nikdo nevozval. Takže to si nedělám iluze, že to bude někdo opravovat. Pak už teda zbývá jenom stáhnout si zdrojáky celého engineu a zkusit to opravit sám. Jenže jako má nějakých 80 milionů v řádku nebo kolik. A tam něco opravovat. A ještě pak to začne být nekompatibilní s novýma verzema, který stejně asi teda moc vycházet už nebudou, protože když je ten Unreal 5 teďka bude, že jo? Nebo už je teda nějaká alfa nebo co? To prčíc, já jsem věděl, že to bude zlý. Takže já potřebuji do Benešova. To je to hlavní. Žádný blbnutí. A na tu benzínku asi, já nevím, já jsem se chtěl podívat na benzínku. Tak když už jsem si s ní dal takový práce, tam to bylo těžký vyčistit. Tak já se tam teda podívám, no. A teďka už k Albertu nejedu. Hezky mi to spadne u benzínky. Já bych to mohl hrát přímo z toho editoru v Unrealu. Tam to nepadá. Což je taky zajímavý. Děláte nějakou hru v editoru, řeknete si, já, to je paráda, no, tak teďka to zbildím a pošlu to lidem. To zbildíte a on to začne padat, no. To je super. A ještě takhle divně. Proti směru, tady teď si to můžu dovolit, když tady nikdo nejezdí. Takže k Albertu, tam už jsme to prozkoumali, teďka to vemu teda ještě kousek nahoru. No, beru to nějak moc rychle, to se mi moc ne... To není moc dobrý, co se to tady děje? V obědu nepořádek. Nechci zůstat, protože nepořádek je nebezpečný. Tyhle ty nepořádky nemají žádnou kolizi, takže je to v pohodě, ale jakmile se tam může stát někde, že je tam nad zemí kousek kolizního místa, že to ten nepořádek vyhodnotilo jako pevnou překážku, tak se tam o to můžu zaseknout nebo vrátit na střechu a podobně. Jo, ale když jsem jel ještě reálně, tam, jak jsem říkal, že jsem jel 40, tak mě překvapilo, jak je tam hrbolatá silnice, to vypadá normálně v pohodě, ale furt to někde nějak drncá. Což tady je to teda takový plynulejší. Hladší. Tak a tady byl hrozný bordel všude. A teďka je to tady krásně vyčištěný. Takže tady můžu krásně zatočit. Tak.
podívat se do benzínky. Nádrž mám vpravo. No, zkusím sem. Tak. Ne. Já to mám hrozně potichu, takže nevím. Neslyším ten zvuk zatažení brzdy. Tak. Ale tady ještě nemám udělanou funkční benzínku, tak bych si normálně natankoval, nejdřív musel odevřít. Já tady nemám akční tlačítko na gamepadu, to bych musel na klávesnici. Natankovat, pak zaplatit a mohl bych jet. Mám tady se nějaký lidi. Tady bych mohl taky natankovat. A tady je myslím jenom nafta nebo něco, co netankuju. Tak jo, můžeme jet. A já se chci podívat ještě na jednu věc. Tady můžu napumpovat kola. A tady ještě myčka. V té myčce jsem ještě nikdy nebyl. Sakra, jsou tam nějaký hrboly. A ani tam nepojedu, protože tam nebude zem. Radši couvnu. Tak, couvnu zpátky. A ještě jsem se chtěl podívat. A to vemu radši podle předpisů. Že tam je jedna cestička. Kterou jsem taky nikdy nejel. To je tady nahoru. Nevím, co to má znamenat, asi. Tady jsem vůbec nebyl, tam jsou ale vrata, ale tady je jenom tak cesta pryč. Jen tak, když se chcete projet. Nebo ještě plná benzínka. Tak jo. Hodíme blinker, aby to bylo podle pravidel. Tak, teď by to nemělo cukat. Takhle, když jsem to měl na tom videu a tenhle ten pohled to cukalo i tady v OBSku trošku a na videu úplně strašně. Přitom já to mám plynulý celkem. A na videu to teďka vypadá docela taky plynulý. No, tak snad dobrý. Tady jsem se... Tohle musím nějaký využít. Když už tady jedu, to otočím, tak. Tady máme cestičku. Tady bych mohl jet k nemocnici, jenže tam to nevede. A tady bych nesměl, myslím, že se nesmí takhle zatočit. To už jsem si teďka nevšiml. Nebo se turist snad ani nesmí tady tím úsekem, musí se tam, jak jsem přijel. To by byl zločin jet touhle cestou. Že tam jezdí asi autobus, tak tam nesmí auta, nebo já nevím. Ježiši Maria. Ne, proč? Já už to neotočím. Trošku do toho strčit můžu, no, ale takovou sílu nemám. To budu se taky pořešit, abych se takhle neobracel hned na střechu kvůli nějakému hrbůlku. Akorát, že nevím jak, to je docela záležitost fyziky. Ale teďka jsou důležitější věci. Ono taky, až to vyčistím ty silnice, tak už tam nebudou takový hrboly. Já jdu se spáchat sebevraždu. A teďka už teda konečně se vydám do toho Benešova. Ono je taky možný, že tohle byla největší cesta, co jsem tady teďka provedl, protože... Spadne to? Spadne. Protože... Ale padá to na něčem v tom pluginu teď. Takže asi to bude tím. Protože tohle je centrum. To je jedna část, že jo? Pak je okruh, to je část z tohohle centra do Benešova, Habartice a horem zpátky. A pak je třetí část, tu tady teďka nemám, tu jsem do toho nebildil, protože jsem nevěděl, jestli se to vybildí vůbec. To je ta cesta do Ústí. Takže teďka rovnou do toho Benešova konečně. Doufám, že se dostanu aspoň za ten most. A taky jsem se chtěl podívat na to kafe tam. No, teď už budu dávat menší pozor. Takže
takže se tady obrátím rovnou. Tady to všechno jsem musel znovu čistit, tady bylo takovýho bordelu. A přitom jsem našel ještě, nebo přišel na další bugy v tom Anerilu. Strašný. Pak, když jsem vyčistil jeden ten level, který má 100x100 metrů, a zrovna asi ten úplně nejvíc zaprasený, který zasahoval do všech těch nejsložitějších částí, a uložil jsem ho, pak jsem si to pustil a koukám, že tam chybí kus země někde. Jsem to omylem označil a vymazal, aniž bych si to všimnul. Tak jsem to musel zase dělat po třetí už, ten jeden level po třetí čistit znova. Příšerný, už to nechci nikdy dělat. Všechny další radši. Budu radši čistit nový, než pořád dokola jeden ten samej. No a konečně tady odbočím doprava. Tak. A konečně jedu do Benešova. A běda, jestli se tam začnu propadávat hned. Radši nepojedu moc rychle. Kolik jedu? Přes tu ručičku ani nevidím. 60. No, to je v pohodě. Bych měl dát přednost těm, co tam jedou. Tohle jsou takový divný připojení do té silnice, kde člověk nemá pořádně. Má rád přednost. A když tam jezdí auta, tak tam zastaví takhle blbě na takovým kousíčku. A čeká. Všechny blokuje. Pokud ho nikdo nepustí. Tady doprava jsem taky nikdy nejel počkat. Bych se mohl podívat aspoň, jak to tady vypadá. Asi do nějaký firmy to vede. Tak. Já jsem trochu takový cukání, že bych to vyčistil i tady, když už tudy zase pojedu. Akorát, že pak jsem měl jiný starosti s tím, že to nešlo vůbec buildit. Tak jsem se na to vykašlal. Hlavně, že tam dojedu. Vyčistil jsem jenom tam na konci, jak jsem nemohl projet přes ten most. Tak to by mělo být vyčištěný. To jsem taky dělal asi dvakrát nebo třikrát, protože pak jsem zjistil, že jsou ty levely posunutý. To mi taky dalo několik dní, než jsem přišel na to vůbec, jak to vyřešit. Strašný. Jo, tady jsem se někde zasek na tom podvozku. Radši pojedu pomalu, opatrně, počkat, tady zastavím. Tady to by mělo být naskenovaný. No není. Tady to mělo být naskenovaný, tady ten oblouček, takhle bych se mohl projet. Oni to tady zasypali nějakou hromadou. Toto. Tak, můžu pokračovat. Nemůžu. No já se tam nedostanu. No tak dneska s tím padáním je to horší. No. Tak já nevím, no, co s tím. Jak to vypadá s pamětí? No, pamětí všechno v pohodě. Tak já nevím, já to zkusím ještě jednou. Předtím to tak krásně fungovalo a teďka, když to má fungovat ještě líp, já můžu ukázat ještě tady, co to kolik žere. Chvíli to tam můžu nechat. No, takže procesor je v pohodě. Grafika je na maximu. To je 50 nebo 60 stupňů? 60 stupňů. Jsem si spouštěl hardware info program. Tam mi to ukazovalo, že se větráky na grafice vůbec netočejí, když měla 40 stupňů. A nevím, jestli tomu mám věřit. To spíš vypadá, že to nepoznalo ten senzor. Já nevím. Je zajímavý, že paměť to skoro vůbec nežere. Jenom paměť na grafice teda, to je taky na 100%. To mám 2 giga jenom. Já teďka radši z toho nebudu. Abych to chtěl dát pryč. A nebo jo. Zastavíme. Dám to pryč. Hm.
a trošku na to šlápnu. Nebudu se s tím crcát. Víme, jak to dopadne, ale co? Chtěl jsem na to být hodnej. Nedalo si to říct. Tak nic nebude. Tak tady menší hub. Tady se připojím. Pak budu muset je trošku pomalejš, protože tam bude ten bordel. Ani radši nekoukám na ten tacháč. Což může být nebezpečný. Když jenom mrknu a ztratím info o cestě. Tak tady to chce opatrně. Já snad nebudu ani vylejzat radši z auta. Takže takhle vypadá, že to docela jde. Tak uvidíme. Trošku v protisměru. Dobrý, můžu se zařadit. Tak tady se bojím toho hrbolu. Já už nevím přesně, kde byl. Radši to nepoženu moc. Co kdybych jel takhle prostředkem, abych na to najel když tak kolem. Stejně tady mám jet 50, tak pojedu 50. Tady budou nějaký komplikace. Proč to objedu? Vypadá to čistší tady na té straně. A tady začne kolona. Takže v tý čekat nebudu, to bych se nedočkal. Zastávka, tam budu jezdit autobusem, to už se těším. No takže já už jsem za tím hrbolem. A tady by to mělo být zatím bezpečný celkem, bych řekl. Akorát je to hrozně hubený. To je zajímavý. Když jsme plánovali to skenování, tak mi napsali, že je to tady zavřený, ta silnice. Ale počkat, to nebylo? Nebo bylo to tady? Tak vím, že to bylo v Haparticích zavřený. Tak to asi nebylo tohle. No. Protože tohle vlastně zavřený není. No. No tak nic. Já jsem chtěl říct, že oni to potom odblokovali. A přesto je to tady. Přesto to tady takhle vypadá. My neříkejte, že tato silnice potřebovala renovovat. To nevím, co to je za čachry. Můžu to trošku šlápnout, ale ne moc. Tady si pamatuju, že je kopec stoupání 12 stupňů. A je to vidět vždycky, nebo klesání, když se jede z druhé strany, tak tady byla vždycky značka, který jsem si všiml. Tam byla nějaká značka, ale to nevím. No, radši budu koukat na cestu a ne na značky. Tak podle předpisů hezky 50, pamatuju se, když se jezdilo 60. A tady se jezdilo 90. A taky si pamatuju, kdy to změnili, že se tady už všude musí jet 50. I tady v těch končinách, kde nikde nic není. Počka na Dobrnou, tady jsou ty dělníci, co tady dělají, nevím co. Je tady zablokovaná půlka cesty. No a teďka začnou ty komplikace s těma bagrama a válcem. Jo, tady je tenhle ten čistič. Ten to tady namáčí. To je nějaká odbočka, se nebudu rozhlížet, zatím se nebudu kochat. Jsem rád, že jedu. Ne. Takže tohle musím opatrně obět. Dobrý. Tady se něco dělá. To je staveniště.
bagr. Tohle je nějaká cisterna zase. A teď je otázka, co všechno tady mají na práci a co tady stojí ve frontě. Tohle ten zametač s tím fukarem, tohle je nějaký buď ten lisovač, anebo nějaký malý válec. Tak a teďka se dostáváme k tomu, kde jsem skončil minule. Tady je nějak hrubné grafika. Protože tady je víc asi prostředí. Že tady se může jít na to kafe, já se tam chci podívat. A to mi bude osudným. Jo, tady jsem skončil, že jsem nemohl přelíst ten, před ten most. Ale tady doprava se ještě jede ke kafi. Takže já se tam kouknu. Kochat se budu jindy, teďka jenom projedu ty cesty. Mám to stejně, ale spadne. To je sakra, tady chroští. Tady očešu. Ježiš, to by bylo tak hezký, kdybych si mohl nastavit tu větší, víc těch bodů. A to pak stejně zkusím. Až už to budu končit, ale to bych se musel dojet zase. Já budu někde spadlej v Habarticích. Při nejlepším. Teď jsem byl jenom jednou, tady vůbec nevím. Tak tady je pražírna kávy. Ano. Tady se musí, myslím, zazvonit na ty vrata, které jsou teďka otevřené. A zajet někam tam dovnitř. A tam to praží a tam vám prodají i kafe. Ale můžete si objednat na internetu. A po Děčíně to rozvážejí zadarmo, myslím. Tak. Takže já se vrátím na hlavní a zkusím přejet ten most. To tady nechci zaseknout nikam. Já už se těším, až si tam napálím 50 milionů bodů místo 5 milionů. Se mi potom pak zase nehne, ale bude to hezčí. A ještě, až bude fungovat nastavení, že se splývají, že se dají spojovat ty body. Pak vytvoří, že nebudu takhle děravý. Už to tam sice mám připravený, ale je to s tím trošku komplikovanější. Tak, tady to můžu projet. Taký provizorní most. Mě zajímalo, jestli tady něco stavěli, anebo jestli se tady utrhla nějaká silnice. A ta grafika teďka vypadá jak úplně jako divně hrubě. A tady jsem skončil. Takže tady se zase propadnu a tady byla ta mezera v zemi. Co to je? Jak to? Já nechci. Já se tam nechci propadnout. Víď to má být nastavený. Já se tady aspoň pokochám tady těma hromadama hlíny. No, akorát musím na ně koukat tady z té strany. Tady je díra. Jak je to možný? Ne! Hele. Ježišmarja. Ona je ta kolize pod tím někde. O 10 metrů níž. No, tak to je chyba v nějakém tom zarovnání. No, tak to jsem v háji. A možná, počkat, kdybych šel, třeba tady někde vylezu. Nevylezu. A kdybych šel možná tou levou stranou, ta by taky nešla. No, tak to je na nic, sakra. No, ještě to spadlo. Teď to udělal zase jinou hlášku. No, tak teď je otázka. No, protože když to budu znova buildit, tak to trvá několik hodin. Asi 2 hodiny minimálně. To bych asi tam rovnou hodil tu cestu do ústí, abych to pak nemusel buildit znova. A dneska už to nestihnu. No, stihl bych to. To je problém s tím zarovnáváním. No. Jak jsem to dlouho ladil a několikrát to tam řešil, tak asi nakonec tam vzniknul tenhle problém. To je škoda. No. Aspoň jsem se podíval ke kafi. Takže příště už se dostanu do toho
No a zase na druhou stranu, kdybych to vzal v obráceně, těma habarticema, tak tam tudy bych se mohl. Jak dlouho natáčím? 40 minut teprve. A to ještě jednou zkusím. A to zkusím přes habartice, jestli tam, aspoň zjistím, jestli tam teda vůbec dojedu. Tak jestli vypadnu na stejným, nebo propadnu na stejném místě. Abych věděl. Aby mě to potom zase nepřekvapilo, a když tak to opravdu znova na obou místech. Tak. Sedneme si doprostřed. Tady ta zpátečka, jak se mi zapíná kvůli gamepadu, protože je citlivá páčka k sobě, že stačím dát, já nevím, desetinu milimetrů a už to tam řadí zpátečku. To bohužel nejde jednoduše vyřešit, to musím vyřešit složitě. Takže on to používá interní citlivost, řekněme, že ji tam nemůžu ovlivnit. Do všech jiných stran jsem to vyřešil, ale tady to je řešený tak, že jakmile on tam zařadí zpátečku, a to odchytává si toto pohyb té páčky samo, tak rozsvítím zpátečkový spíš, ne? No, takže tam to jednoduše takhle nevyřeším, ručně. Ale to zatím řešit potřeba není, abych spíš radši vyřešil nějaký vzhled toho auta, jsem si tam zkoušel nastavovat nějaký základní materiál, aby nebylo takhle ošklivý, ale ono, no to vemu radši podle předpisu, ale ono taky není úplně dobře, nemá dobře namapovaný ty materiály, takže by mi tam pak problikávalo, když se podívám tady dozadu, tak je to vidět, jak tam vzadu, jak je takový to plato za oknem, tak i teď je vidět, jak tam vlevo pod stěračem problikává takový kousek. No teďka taky je to trošku vidět, no, ale na tom světle to bylo víc. A když tomu dám potom texturu, tak to tam úplně bliká. Třeba bílou. Protože ono samozřejmě to není. A když dám bílou barvu kastly, tak se obarví i třeba sedačka a podobně, takže to vlastně na prd. A vypadalo by to mnohem líp, kdyby to šlo. Ale já v 3D editoru moc nedělám a to bych nad tím zase strávil celý den, co mi moc nechce. Kam jedu? Ježíši Maria, mě to nikdo neřekne. No tady jsem udělal chybu, že jsem nenechal naskenovat i tuhle cestu nahoru. Tady. To tam budu muset nějak dolepit aspoň provizorně ručně, protože když pak přijedu z Benešova a chci někam, tak vlastně bych mohl jenom na most. Tady to taky není. Není. Ale když já nechci... Jsem se tady ztratil. Kde je ta odbočka, sakra? Tady. Když já nechci na most, protože tam to vede jenom do Ústí teďka, ale chci normálně do centra, tak se tam nedostanu. Tady tudy se nesmí, to je protisměr. Ale teďka to nikdo nevidí. Takže tady to stříhnu rovnou nahoru. Ostrá zatáčka. Už bych měl vylomený kolo. Tak. Teďka zase tady pojedu tou cestou smrti. Ale minule jsem tam dojel celkem v klidu, takže... by to nemuselo být zase tak strašný, i když jsou tam ty nástrahy. Dobrý. No. Tak jsem na to zvědavý. Abych tam chtěl dojet, aspoň abych viděl, jestli spadnu. Protože jak se to celý předělávalo, tak a teď nevím, jestli jsem ty kolize tam narovnal. No ještě to je zase další věc, když se tam rovnají ty kolize, tak někde já na to mám automatický skript, abych to nemusel ručně zarovnávat. No, samozřejmě Unreal si dělá takový neviditelný věci. Je tam pomenovaný soubor nějak, ale ve skutečnosti se jmenuje jinak a pak ho to nenajde a nezarovná to tu kolizi. Šílenosti. Ani to nejde už potom
přejmenovat zpátky, protože ono to navenek vypadá, že to má správný název. No, ale aspoň, že to vím, takže pak, když se to stalo, a jakože se to stalo ještě jednou a jinde, že všechno mělo fungovat, ale ono to nefungovalo. Když se tam pak člověk podívá a že to má najít soubor ABC, takhle se jmenuje, a já hledám soubor ABC, je tam a ono ho to nenajde, tak to by se člověk z toho oběsil. Když to tam jasně na vlastní oči vidí, že to tam je a ono to říká, že to tam není. Ale naštěstí už jsem byl poučený tady z toho právě, že se to může takhle skrytě jmenovat jinak. Takže jsem se z toho nezbláznil. A ošetřil jsem to nějak. No, ale tyhle ty kolize... Já jsem se snažil to sice je napozicovat a pak to ještě projet a zkontrolovat. Jenže když na to člověk kouká ze spoda, aby viděl ty kolize, tak vypadalo, že jsou všude nastaveny. Ale jak byla tady, tak to, že byla třeba o 10 metrů níž, tak to z toho průletu spodem poznat není. Protože samozřejmě to bych musel jet nějak úplně potom, abych to viděl. Tam jenom vidím, že ze spoda, jo, je tam kolize, dobrý, ale že je 10 metrů ještě pod tímhle terénem, to už se tam zjistit nedalo. Tak uvidíme, jak to bude v těch Habarticích, jestli tam taky propadnou na stejném místě. Já bych se mohl podívat ještě na hřbitov. To je taková odbočka. Podobně jako k tomu kafe. Tak, tady je naše známý auto v protisměru. Ještě jsem ho nevymazal, až ho vymažu, tak už to nebude tak zajímavý bod tady. Kolik jedu? Přes tu ruku na tom tacháči nic nevidím. 80 jsem jel. Ježiši Kriste! Skrytá kolize v nějakým nepořádku. To nic, jsem se jenom díval takhle, jako jestli nade mnou něco nejede. No, spíš neletí. Ano, tady je to auto. To byl takový akrobatický kousek. No. Až tohle to vyčistím, tak už se tady bude moc dát jezdit úplně v klídku. Bude to pohodička, žádný nebezpečí. Jenom když vyletím ze silnice, tak to už je ale moje blbost. Což jsem taky zjistil zase, nějaký bug, že já můžu tyhle ty prostředí čistit buď v externím programu, taky jsem reimportnu a všechno je v pohodě. Ale ten externí program, tam je dobrý, tam je virtuální koště, tím se dá čistit, co se tady ohýbám pohledem, tam se dá čistit tím koštětem krásně silnice, že to všechno ten bordel nad ní zamete. V Unrealu je taky jednoduchý editor, ale tam tohle koště není, tam je normálně, ale zase se krásně ovládá. To s tím koštětem se ovládá strašně. A čistit tam v ostatní věci je zase peklo. Ale problém je ten, že jsem zjistil, že když to... A což mi taky právě způsobilo, že jsem musel znova to řešit. Znova to čistit. Asi jiný level. Že když já nejdřív to vyčistím něco v Unrealu, a pak to uložím a dočistím to tím koštětem v externím programu a vrátím to do toho Unrealu, tak to ztratí nějaký souřadnice a už to v životě nezarovnám tam, kde to mělo být. Takže pokud chci používat koště, tak musím nejdřív a až teprve si budu jistý, že v externím editoru to nebudu chtít už nikdy odevřít, tak teprve to můžu dočistit v tom Unrealu. Takovýhle opičárny. Takže jsme v Huntířově. Tady to zase stříhnu přes tady to parkoviště toho. To je nějaká restaurace asi, nebo hospoda. Nevím, nikdy jsem tam nebyl. Tak a tady zase budeme čekat na to, až najdeme koleje. Protože to bude znamenat, že už jsem tam.
tady, jak říkám, tady to bylo všechno už v pohodě, ty kolize, ale to vůbec nic neznamená, protože, jak říkám, že jsem celý to prostředí musel udělat znova a předělat ho kompletně. Takže se tady klidně může stát, že i když jsem tady už minule jel, tak teďka najednou tady bude díra. Ale snad by nemělo, no. Kdo ví? Může. Ale od téhle chvíle už se to nemůže stát. Takže teď už to předělávat nebudu. Ani na to nechci šáhnout. Opravdu by tohle to chtělo volat. A stejně se mi zdají nějaký... Sakra. Zdá se mi nějaká ještě jedna nedokonalost na tom ovládání. Ono teda, já ho teda moc jako ručně neřeším, takže ono se to řeší samo a právě proto to dělá něco, co nechci asi. Ale když já si tady to můžu demonstrovat někde, a nebo nebudu radši nic demonstrovat, to bych musel vylíst z auta. Nebo použít externí pohled. Zase by to třeba spadlo. Radši nic. Jenom jsem chtěl říct, že když zatočím plný rate do strany, tak bych čekal, že když mám plný rate do strany, takže mám i plně vytočený kolo do strany. Ale ono to znamená, že já rychle dám třeba doprava a to kolo tam nějakou rychlostí zatočí, která neodpovídá rychlosti té páčky. Což by nemělo. Mělo by to být, v jaký poloze mám tu páčku, v takový poloze má být otočený kolo. Takže otáčím pomalu, kolo se otáčí pomalu. Otočím rychle, okamžitě je zatočený. Předtím to bylo lepší, protože jsem tam měl vyšší citlivost, ale zase se to nedalo řídit. A já bych právě potřeboval, nebo ani rozlížet se s tím pořádně nedalo, protože to bylo moc rychlý. Já bych potřeboval, aby to při chůzi bylo takhle, jak to je. A během toho ježdění to zatáčelo tak, jak by mělo. Tak, tady jsou koleje. Pomalinku. Tak. Takže už tady budem. A tady se to bude napojovat. Ježiši. Mám to střihnout mezi nima? Ne. Radši to střihnu tady tou škarpou. Myslím, že jsem to minule taky stříhal škarpou. Ne, zasekávej se. Tak, dobrý. Tak, tady bude benzínka. Jsem teda už nečistil. Jediný, co jsem čistil, byl ten Albert. A před ním trošku. A tam ta benzínka. No a potom u toho kafe, na tom mostě, abych ho mohl přejet. Jsem se moc daleko nedostal z toho mostu. Nějak si dovoluju. Teď jsem chtěl vyřadit a já tady nemám neutrál. Ale taky tam časem bude. Jenom nevím teda, jak to všechno namapuju na gamepad. To se mi asi moc nepovede. No, mohl jsem to vzít přes benzínku, tamhle zrovna místo. No, ale už jsem tady. Ano, bylo by to bezpečnější. Tak. Ostrá zatáčka. No, teď se ukáže okamžik pravdy. Vím, že to bylo někde za takovou tou žlutou příšerou. Takovým tím autem, válcem, nebo co to bylo. No to nebyl asi válec, nějaký traktor, to taky nebyl, něco takového to bylo, levo. A ještě tam bylo takový parkovišťátko, na který jsem koukal a pak jsem spadl. Takže tam bude nebezpečí. Ať jdu nějak rychle. Už to poznám i z toho obrazu. Že jedu nějak proti předpisům. No to už je lepší. Sakra, pomalu přidávám plyn a z toho jsem začal i pomalu zatáčet. To není dobrý. No, zatím si můžu dovolit tady jezdit, jak chci.
ale až tam budou jezdit auta v protisměru, tak už to nebude tak růžový. Tady je nějaký nepořádek, radši ho obědu trošku. Tak to je nějaký ohnivý auto, co to bylo. Radši to zatím nebudu zkoumat. Teď chci jenom někam dojet. Tak tady vlevo by se někdy mělo objevit to žlutý stavební auto, nebo co tady nějaký odbočka nebo parkovišťátko, to nebylo myslím to parkoviště, který myslím. A to bylo myslím až za tou obludou. A nebo to byl nějaký odstavený pojízdnej domek, nebo maringotka, nebo něco takového. Ale parkovišťátko, že by, možná. A kde je ta obluda? Nevede tohle někam. Tamhle obluda, co tohle to? Ne, nevede. Tady je ta obluda, no to je nějaká maringotka nebo nějaký domek. Pojízdnej přívěs. Aha. A tady jsem někde zahučel do země. Tak uvidíme, jestli zahučím znova. Já se bojím. Zdá se, že jsem nezahučel zatím. Tady myslím, bejval nějaký stavebník. Taková blbá zatáčka. A tady by to mělo být naskenovaný, abych mohl jet tudy. A nebo já bych to vzal radši normálně. A tudy, když tak ještě přijel. Že bych se nepropadl. Že by se stal zázrak. Zdá se, že jo? Dobrý, jedu dál. Tak, paráda. Tady by měla být takový nový červený zábradlí. Kvůli tomu tady byla asi půl roku zavřená silnice. Možná díl. Ano, to je ono. Takový mega zábradlí tady udělali. Asi kdyby tady jel tank a ustřelilo mu to, aby nespadlo. Tak tady někde, až bude stavební, městský nebo obecní úřad, ano, už jsem našel to slovo. A tady má nějaký člověk takový obří auta, nákladní nebo co to je, další obludy. Teďka jich je tam nějak málo, ale vím, že jich tam měl jednou plnou zahradu. Takový kolosy. Tady na ten mostek vpravo jsem se neodvážil nikdy. Ani nevím, no teďka to nebudu zkoušet. Tady bych to mohl zkusit, jestli se tam vejdu. Jestli se po něm vůbec může jezdit. Tak a kde je ten obecní úřad? Hezký baráček napravo byl. Aspoň tak koutkem oka, co jsem viděl. Vypadá, že ta grafika tady, jak jsem ještě nikdy nejel, že je nějaká jako ještě hrubší. A to se mi asi jenom zdá. Nebo jedu moc rychle. On je tam nastavený, že by se to mělo soustředit ty detaily na střed obrazu, kam koukám. Tady zase nějaká hromada štěrku. Tady furt všichni něco dělají. Hele, já už tady budu, mám takový den. Jo, tady je to. Tady musím zabočit. No, zase tady něco dělají. Co to je? Je štěrka. Ty lidi jsou tak pracovitý, všude pracujou. No, je štěrka. Bagr. Tak a tady odbočím a jedeme na hřbitov. Tady je úzká ulička. Tady asi to nedopadne dobře. Radši pomalinku. Ještě, že tady nemůžu teď nikoho potkat. Tak můžu trošku přidat. Ale jenom malinko. Tady je kopec, aby mi to nechcíplo. No, tak trošku.
Zase tolik se bát nemusím snad. Tady doprava. Tamhle nahoře je modrý barák. Ten to ani radši nenaskenoval. Vypadá hrozně. Pěst na oko. Svítivě modrá barva. Kostel, tomu to zase nenaskenovalo střechu, asi byla lesklá. Ono to, co odráží světlo jako lesklý předměty a skla, tak to je, s tím je problém v tom skenování. Tak a teďka to střihnu tudy, ke hřbitovu. Tady musím přes koleje, tady nejsou ale závory. Tady býval takový příšerný přejezd, ale už je tady nový, takže je to v pohodě. Tak, a jsem na hřbitově. Je, on mi tady někdo parkuje, tam parkuju vždycky já. To střihnu vedle něj, nebo že bych to střihnul tady. Tak. Trošku to otočím, ale abych tady nevěl z obrazu. Tady je brána. Že jak tady začínal nový sken, tak tady už se to nenaskenovalo. Tak. Takže, to jsme tady u hřbitova a teďka to vemu zpátky a vyjedu tam na ty křižovatce. Jestli tam dojedu teda tady těma uličkama. Kdybych se tady trošku rozhlíd. Nic nejede. No, už by bylo asi pozdě, kdyby něco jelo a já se tady rozlížel na kolejích. Tak. No a teďka to musím otočit tudy doleva. To se tam zlomím. Ne, není to tak hrozný. Počkat, ale já potřebuji sem. Jo. Tam to nevím, kam vede. Tudy musím, tady je to ještě užší. To je skoro jak cyklostezka tohleto už. Ale nějaký nový plot, to neznám. Nebo jsem si ho nikdy nevšiml. Tak, tady bych měl dát bacha, jestli něco nepojede. Tamhle vzadu by měl být taky přejezd. Jo, je tam vidět. Ku podivu nic nejede, když jsem tady sám. Tady je trošku polní cesta. Tady jsou novostavby. To je zajímavý. Že tady vlevo, teda nevím jestli tady, jsme chtěli kupovat pozemek. Jestli tohle pole. Někde tady. Ale tady se bude stavět něco. Akorát tam je ten vlak zatím. To není úplně nejlepší. Jo. Taky tady bude asi hodně foukat. Co, radši se moc zatím nebudu kochat. Zase hromady štěrku. Tak buď si toho všímám jenom teď, anebo čistě náhodou jsou najednou všude hromady štěrku. Tady, když se potkají dvě auta, tak teda nevím. No, ale už by to mělo být lepší. Tady teďka vyjedu takhle trošku nahoru, na lepší asfaltku.
je tady. Tak, už jsem na asfaltce. No, hned je to lepší. Tady vlevo je hrozný příkop na vodu. To je snad, aby tam přesměrovali celý Labe, nebo já nevím. Tam když ustřelí auto kolo, tak už ho nikdo nenajde. To auto, myslím, ne to kolo. No tady. To, no a když mi tam ustřelí teď, tak to bude jaký zlý. To už bych skončil. No, dobrý. Tak, tady to stříhnu doprava. A vyjedu hezky tam u těch zrcadel. Nevím, proč se říká u zrcadel, když je tady jedno zrcadlo. No. No a tady už jsem jel, takže si to dám ještě jednou. A budu pokračovat do Benešova. Vidíme, jestli tam dojedu. Že bych tam přijel takhle z druhé strany aspoň. Tak, tady zase tankový oplocení. Ne, já se nechci odřít. Klidu. Opatrně se musí s tím volantem. Ne? Říkám opatrně. Každá nepozornost končí na střeše. Kolik je dopadé? Dobrý. Že mám nějakou smrt ve očích, tak se mi zdá, že jdu nějak moc rychle. Motor tomu taky moc nedává, abych radši, no, kde mám rychlost zařazenou. No, jedu za dva, no, proto to tak řve. Bych radši přeřadil na čtyřku, jenom tak, aby to bublalo. Jenže nemůžu. Nemám tady ještě ruční řazení. Já bych pak nevěděl vůbec, co mám dělat a skončilo by to zle. Já se tady bojím používat ty blinkry. To už je starost navíc. Ale počkat, jo, tady jsem ještě byl. Už jsem myslel, že jsem v něčem novým. A hromada štěrků. Ano, je štěrka a teď už jsem v novým. Tak, tady jsem ještě nebyl, ale teď si můžu projet. Tak, projel jsem se, dobrý. Tak, a teďka můžu pokračovat vesele. No tady problém, že já když bych si chtěl nastavit tu grafiku hezčí, respektive to můžu, těch víc bodů, ale aby se spojovaly ty body dohromady, tak to nejde, to se musí nastavit pro každý ten 100-metrový úsek zvlášť. Takže zase proklikat všechny levely, kterých je tam asi 1000 něco, a každému specificky nastavit tohleto nastavení, aby to šlo. Takže na to se budu muset někdy odhodlat, jestli nevím, jestli jak to udělat jinak. Takže zatím pohodička. Tady není moc nepořádku ani, teďka jenom něco v protisměru. A jinak dobrý. Jinak čistá cesta, tady byla nějaká tam cestička doleva, tam to vypadalo docela čistě, že bych si to mohl zařádit, ale ne, zkoumat budu až někdy jindy, tak si to můžu dát klidně pešky, až budu mít hezkou grafiku a budu už vědět, že se nikde nepropadnu, teďka jedu jenom takovou propadávací cestu, jako první testovací. By měla být někde pískovna, ale to, jestli jsem to už teďka neprojel, sakra, jsem nedával moc pozor, krouc signál, ale to bych si snad všimnul. Ale to už jsem asi projel. No uvidíme. No je tam taková velká zatáčka doprava, to bych si měl všimnout. Bych skoro řekl, že jsem to ještě neprojel. Ale tady bych řekl, že už jsem v Abarticích úplně. Tady na té rovince takový. Tak už jsem asi projel. Na sakra, jsem si chtěl všimnout, jak to tam vypadá. Je divný. No, to už jsem daleko. Taková dlouhá rovinka. Co to je? Nikdo nes nějakou rouru, to proskoumám jindy.
No za chvíli budu v Benešově. Tak, tady budou další přejezdy. Myslím, že dva, že by tady byly. Tak já to můžu trochu šlápnout. Hospoda. A přejezd. Takže opatrně. Kde je? Tady. Tak, první přejezd. Tamhle kousek dole bude druhý. Jednou přejede silnici, pak druhý silnici, já nevím jak. Oni to neplánovali, no. Oni prostě někde udělali cestu, pak z toho vznikla silnice. Pak z toho vznikly jako nenaplánovaný divný cesty a nesmyslný přejezdy jsem tam. Ježiš, fuj, to jsem se lek. Ale ustál jsem to, tady nějaký dřevo s kůrovcem. Tak to je druhý přejezd a už jsem v Benešově. Viděl jsem tam nějakou ceduli městskou, jakože oznamuje obec. Ani nevím, kde ten Benešov začíná, ale asi tam. Protože tady už je konec. Tady bude viadukt, kterým se pěkně blbě projíždí a projde s ním jenom jedno auto. Tady by měla být značka, že může projíždět jenom jedno, jedním směrem a druhý musí dávat přednost. Jsem si nějak nevšiml. A teď už jedu na náměstí. Se tam podívám, jestli tam je ten bankomat. Mám takový dojem totiž, že ho přestěhovali kousek jinam. Tak se na to podívám, jestli to bude vidět. Tady jsem jednou jel takhle na kole, na favoritovi, zrovna jsem to rozjel nahoru a spadla mi brzda, nevím jak je to možný, prostě sklouzla z řídítka, spadla mi do předního kola a jsem udělal salto, to bylo taky zábavné. Tak, a tady už jsem na náměstí teďka. Tak jak pak to tady vypadá? Tady jsou všude kočičí hlavy. Tak, tady bych mohl... Kolizeum. Radši to poběru, ono mi ani nic jeho nezbyde. Tak tady můžu takhle zahnout doleva, když chci je doleva. Podívám se, jestli něco jede. Nikde nic nejede, takže můžu jet. Tak. Jo, se tady ještě veselili venku. Kadeřnictví. Tak můžu stříhnout zase nahoru. Ne, dobrý. Tady je pošta a různý úřady. No, ale bankomat byl původně tamhle. A nechci z toho vylejzat, aby mi to zase nespadlo. Tady byl. Tam je to vyžraný. Něco tam je. Vypadá, že tam je nějaký okno divný. A tamhle ta. Že by tam byl. Vypadá to jako bankomat v té zdi. A já mám takový dojem, že oni ho potom přestěhovali. Teda nemám nějaký vidiny, nebo... Protože já mám dojem, že ho přestěhovali semhle. Sem? Tady něco je. No, tady je bankomat. Tak tam to nevím, co je. Třeba je to jiný. No, já se můžu podívat ještě sem nahoru k zámku. Že bych to tady objel. Ne, tam už to není, tam bych se mohl propadnout. On se tam stejně nesmí jet. Zámek, tady se může jít do zahrady. Tam jsem jednou pracoval asi tak... Tak dlouho jsem tam pracoval, asi 3 dny. Možná týden. Po mně chtěli, abych buzeroval lidi, co tam jezdí na kole. Tak jsem skončil. Tak. Ale, tady máme tu kašnu.
že bych si mohl vjet. Ne, ne, nebudu tady blbnout. Normálně bych tamhle zakrosil po tom prostředku, ale dneska jedu jenom takovou průzkumnou cestu. Ne blbnoucí. Navíc bych rád zakrosil, až se budu moc respawnout někde tady, a ne až 10 km daleko. Takže já to můžu stříhnout zase pryč, zkusit se podívat zpátky. No a tady by mělo být naskenovaný ještě tady to parkoviště. Do prčic, tak už se na parkoviště nepodívám. Hele, ale to... Co to je? Jo, padám. No. No takže u parkoviště jsem... Je nějaký problém. To je dobrý vědět. Takže parkoviště upravím, za mostem to upravím a pak zbývá ta poslední cesta z Benešova k mostu, ke kafi. Takže to bude příště. Což nevím, kdy bude. Takže zase příště.